Věděli jste, že topol je rostoucí energie? Můžete mi říct, čím se vlastně vaše firma zabývá? Nabízíme poradenství, sadbu, zajišťujeme výsadbu, sklizeň, rychle rostoucích dřevin, zajišťujeme odbyt, štěpky dřevní pro energetické využití, většinou elektrárny. A kdybyste měl něco z vaší firmy vyzvednout, nějaký produkt? Tady na výstavišti vystavujeme sázecí stroje, sazečku rychle rostoucích dřevin. Exponát je tady vystaven a to je sazečka, která vysází 2 až 3 hektary za den. Pronajímáme ji zemědělcům nebo ji nabízíme k prodeji. Zdravím všechny. A...